Можно. No, miláčko se pojď šlapit. Já teďko nemůžu. To se ho ukreslím. Nebo já to pak zalepím. Co, medaile? No, výborně. Úplně přátelé, dnes se zde rozdávají medaile. Medaile? Obecky. Co? Hustý, píšeš Steve, hello from California. Tak to je pecka. Yes. Hello, Steve. Hello from Prague. Tak to je hustý. Víš, on je malý z toho, on je malý z Kalifornie, divočák jeden. Jsem koukal, jak maluje úžasně ty surfy, ne, a tak. On tam má svoji galerii, že jo, tam. Neuvěřitelný. Teď to je v pohodě, žádný pšt, jinak mluví tě sranda. A jde v klidu, lásko, prosím tě. Čím větší čurbe, tím větší sranda, ne? No, tak. No, za chviličku to bude dělat. No. Tak, napijeme se kávičky. Ukaž to být, nevyndavej to. Tak počkej. Tak přátelé, dneska si kreslíme slona, který se jmenoval Joao. Který patřil do skupiny Magnificent Seven a jako jediný z těch sedmi není zastoupený v Letaba Hall, kde je muzeum všech těch úžasných slonů z Krugerova národního parku. No a jak vidíte, oba dva kly vlastně si ulomil před koncem života, když se někde rval s nějakým podobně starým sloním bíkem. Takže tohle z toho bude komiksová postavička slona Joao. Tak jsme se napili kavča, měl se čmárat.
trochu. Musím trochu dogumovat. No. Pojďme, jako lusk. Trochu vyskýmám. Jak to nevypadá. Pecky, na díky všem, že koukáte, loupežníci. Tady si hodíme nějaký pozadí. Tak. Thank you.